Jak chcete vy. Mám zapnuto? No. Špinavý nohy, já jsem byla na zahradě. Okay. Takže my jsme tady v Milovicích, u nás... Milovicích. Milovice, všude kolem. Stejně jako Ježíš. Já to řeknu. No, to bude, to bude ještě komplikovaný. Ne, to bude hodně. Znova tleskám. Za to já vidím. Jenom poděkujeme. Teď máme takovou radost, přece. Máš radost. Takže my zdravíme z Milovic ve středních Čechách a před pár dny jsme si pracně vyzvedli tady ty krásný, nádherný, velikánský balíky. A jsme z nich úplně nadšený. A chceme moc poděkovat Davidovi Kociánovi, který inicioval tady ten nápad a vlastně oslovil svoji babičku, která nám věnovala svoje hrnky. Představte si to, že ona nám věnovala svoje hrnky, který dostala jako svatební dar. Babičky, jo. Babičky zlatý. Takže my jsme nesmírně vděční a vlastně celá ta myšlenka hrnky sebou je to, že chceme pomoct tady těm starým krásným hrnkům, aby dostali novou zář a lesk. Takže máme tady ty krabice, kterými chceme otevřít a chceme tímto moc poděkovat Davidovi Kociánovi a všem babičkám, který nám je... Ještě pošlou naše hrnky. Který ještě pošlou třeba, přesně. Který nám je poslali, protože si uvědomujeme, že to je kus jejich života, kuchyně a tak. A těšíme se na to, že udělají radost mnohým dalším lidem. Je to tak? Takže my... Celý natěšený, teďka vší silou tady rozstřelíme ty krabice, ne? My to teďka hezky uhledně rozstříháme nejdřív a za chvilku se vám zase ozveme. No. Jsi blambrý, no? No. Je to chlapeček. Mám skutek, kterou resi nepůjdu asi. To je fakt super, a oni vypadají úplně nový. U něj pak úplně hrový. Ike a... To je super. To byl nějaký víc do červena. Já se o něco nevím. To je z babičiny druhý pak. Já to mi se rozbaluji. A to je hnědej, k tomu nic nemám. Ty jsou fajn, já už jsem... Mikrofon. Já nepromiň. Vlčky jsou ani ne tak fajn jako všude. Já jsem holka, já bych kolem měla sebe mít pořád, když koukám, že tady máš úplně mě tady úplně výbuch, tyjo. To není jako práce s Zuzovou, by byla hodně dnešní. Já bych se nedělal, kdybych to podržel a byla tam mapa nějaká, kam se pro to máme přijít. Sekeru, bože sílu. No, včera koukal. Jo, a máme žlutý a oranžový. Podle mě to budou hrnečky. Můžeš říct, že nemůžeš, tak ještě můžeš. Já to tady pak uklidím, stribuju. Tady máme tu první krabici, kterou nám David poslal. A tam byl takový krásný dopis. Posílám tě pár hrníčků, jak jsem slíbil. Moc se omlouvám, že to posílám tak pozdě, ale musel jsem na nich hodně čekat. Na hodně z nich čekat. Věřím, že všechny hrníčky budou aspoň trochu přínosem pro vaši úžasnou kavárnu. Nejbohatší je ten, kdo obohacuje druhé.
Věřím, že i vy budete obohacovat mnoho mladých lidí v Milovicích. Bůh vám žehne. Davide, moc děkujeme, tohle je fakt dojemný dopis a někam si ho dáme, protože právě si zasponzoroval naši kovárnu takovým způsobem, že... Já myslím, že bychom ho měli dát, jak je vždycky provozadná ta cedulka, že zákazník musí dostat doplas EET, tak tohle bude podnik. Takže děkujeme. To je široký ten bude. Ten je na kapučo. No. Ty ale teď čvary, vidíš to? To je úplný techno. Bude můj oblíbený taky. Ježišmarja, kolik budeš pepí za ten... Ten je takový skapank. To mohli pojmenovat třeba hudební žánru. Že to je takový skáčko. Je dobrý, viď? Tohle to mi ale něco připomíná. Nějaký závěs, který měla babička nebo něco. Připomíná mi to metro. Tady nejsem to. Jo, na městí republiky. Mě to připomíná metro, no. Že jo? Na jednu se zůle stává metropole. Je tu metro a pole. Tohle jsou ty od babičky. Teďka, dámy a pánové, rozbalujeme hrnky od babičky, které opravdu byly jejím svatým žanem. A... Teda doufám, že byly svatým žanem, asi na to nevadí, jsou od babičky. Hele, tohle babička ještě nemá. To je pokrova. Hořčicová. Chlapský uší barevný pes, tak to musí. Hořčicová je krásný. Dáme někam zvlášť. Pozor. No tak, pozor. Boha. Ty jsou souverátky. Ty jsou úžasný. Tady takovou tapetu bych chtěl. Ty jsi udělala podle tu tapetu normálně. Ty jsou úžasný. Teda babi děkujeme. Jsou krásný. Takže moc děkujeme, to byl vlastně dar. A podívejte, my jsme obsypaný hrnkama. Máme obrovskou radost a těšíme se, až z nich všech budeme pít a dělat radost druhým lidem. Děkujeme, Davide, ještě jednou. A babičky. Ahoj. Babi, respekt.